Dobrý den, jmenuji se Honza Antoš. V Trasku mám na starosti rozvoj portfolia a technologií na pozici CTO a dneska si budeme povídat o cloudu a jaké vidíme v cloudu trendy a co se dneska na trhu děje. Cloud je topik, který tady je s náma už spoustu let. My se v Trasku mu věnujeme už 11 let a dneska je to pro nás naprosto klíčová záležitost, který děláme ročně 90 milionů korun obratu. A proč se o něm chci bavit? Protože přechod do cloudu je dneska nevyhnutelný. Vidíme to u všech zákazníků. Každý zákazník má samozřejmě jinou strategii, jakým způsobem do cloudu přechází a jak rychle, ale ten přechod je jednoznačně směrem z on-premisu do cloudu. Sice se na trhu objevují názory a zkazky o tom, jak se někdo z cloudu vrací zpátky do datových center a neříkám, že se tak nemůže dít, ale když se kouknete, většinou za těma zprávama stojí firmy, které naopak právě prodávají pro datová centra a je to takový možná přání otcem myšlenky. Za těch 11 let, co si věnujeme cloudu, jsme si prošli všechny možné přístupy od single cloudu, přes multicloud, cloud agnostic, až teďka po cloud area platform. A myslíme si, že u každého toho přístupu je vidět některé slepé uličky, kterými už dneska na základě těch zkušeností dokážeme přeskočit, provést vás tím, aby jsme vybrali jenom to nejlepší z těch jednotlivých přístupů. Žádný z těch přístupů není vysloveně špatný a žádný z nich není nejlepší, ale jednoznačně všechny firmy spějou k multicloudu. A proč? Většinou vidím dva důvody, proč multicloud ve firmách. Jeden z nich je slabá governance. Dříve nebo později se najde ve firmě tým, anebo v koncernu, ve skupině tým, který začne používat jiný cloud. Ve výsledku tak je nutno provozovat několik řešení v několika cloudech. Druhý důvod je to, že ne všechny cloudy jsou stejné. Některé cloudy mají více funkcí v některých oblastech a může se stát, že si firma musí jakoby zvolit druhý cloud, protože prostě potřebuje danou funkčnost. Tohle se ještě prohloubí s nástupem takzvaných industry cloudů. Industry cloudy jsou v podstatě předintegrované věci, předpřipravené, předkonfigurované pro konkrétní industry. My zatím tenhle trend nejvíc vidíme v manufacturing oblasti, v řízení výroby. A vidíme to třeba hodně ve Škodě Auto, která právě vedle Azure, který používala kdysi, si zvolila nově i Amazon Web Services, protože AWS má nabídku pro vlastně Digital Factory, pro Digital Production Platform, tomu říkají, která je vlastně připravená a má nástroje, které podporují výrobu a dokážou vlastně v té výrobě dělat věci, které Azure nemá. Proto si vlastně Škodovka zvolila ještě druhý cloud. Samozřejmě s tím pak nastává otázka, jakým způsobem s těma více cloudovým prostředím pracovat a jak vlastně ten multicloud řešit, aby se firma nemusela všechny zkušenosti nebo znalosti a všechny řešení duplikovat. Monitoruje jeden cloud, monitoruje druhý cloud, zabezpečuje jeden cloud, zabezpečuje druhý cloud. A proto ten trend do budoucna si myslím bude nějaká abstrakční vrstva nad multicloudem, tomu říkáme cloud area platform, která bude se snažit co nejvíc abstrahovat toho uživatele od specifik jednotlivých cloudů. Myslím si, že pěkný příklad takové technologie je Terraform, ale byť Terraform vypadá cloud agnostic, píšu ve stejném jazyce ten skript, tak stejně musím vědět, který cloud nabízí jaký služby, ze kterých vlastně konfiguruju dané prostředí. Takže toho neznalosti cloudu se nikdy, nebo nutnosti znát cloud se nikdy nezbavím, ale určitě tato platforma, která bude agnostická nad cloudama, bude do budoucna hodně posilovat. Další velké téma ve firmách dneska je cloudifikace. Jinýma slovama strategie přechodu do cloudu. Jakým způsobem, jak rychle a jak moc na sílu do cloudu přecházet. Vidíme různé přístupy od naprosto pragmatických po velmi řízené a silně pušované z managementu. Na základě naší zkušenosti si myslíme, že mají větší šanci na úspěch právě ty pragmatické přístupy. Vyzkoušeli jsme si řadu cloudových transformací, strategií, řadu migrací aplikací do cloudu. A vidíme, že v drtivém většině případů se nevyplatí migrovat existující aplikaci předtím, než nastane její end of life. Vyzkoušeli jsme si řadu lift and shift migrací. Vidíme, že většinou nepřinesou ty benefity, které se od nich očekávaly. Takže za nás nejlepší je počkat s aplikacemi vždycky na vlastně generační obměnu aplikace a napsat vlastně novou verzi aplikace, potom na novo v serverless prostředí, cloud native prostředí a využít vlastně všech možností cloudu, které cloud přináší, ale zároveň s další generací aplikace, aby i ta nová aplikace dávala business význam a nebylo to jenom o tom, že používám novou technologii. Nicméně už dnes se ukazuje, že třeba v cloudu je dostupná řada funkčností a technologií, které on-prem
získáme jenom velmi špatně nebo nejsou k dispozici. Myslím si, že pěkné příklady jsou kognitiv technologie, umělá inteligence, machine learning modely a zpracování umělé inteligence. Tam vlastně skoro ve všech projektech, kde umělou inteligenci používáme, tak používáme cloudové služby právě na tu umělou inteligenci. Další služby, kde vlastně cloud nemá alternativu, je CDN, globální cache ve chvíli, kdy se snažím udělat řešení tak, aby bylo dostupné na všech místech země koule s nějakou rozumnou odezvou a s rozumnou latencí. Další téma jsou předpřipravené datové sady. Vlastně v cloudu se dá získat velké množství dat, které jsou k dispozici, nemusím je stahovat, nemusím je synchronizovat, může automaticky využívat. Je pravda, že třeba u těch datových sad tady z pohledu Čech jejich využití je zatím okrajovější, protože Česká republika je malý trh a ta většina těch globálních datových sad úplně nefituje potřebám českých klientů, ale i tohle se zlepšuje a bude se to zvyšovat. Další téma, taky to souvisí vlastně s latencí, je potom třeba optimalizace aplikací tak, aby vlastně se renderovali co nejblíž vlastně koncovým uživateli, který si aplikaci zobrazuje, ať už to jsou webový nebo nativní mobilní aplikace. Další velká debata nebo trend, můžeme říct, která se vede, je jestli vyvíjet cloud native, anebo jestli používat kontejnerovou technologii. Tahle debata s námi ještě nějakou chvíli bude, ona je otázka, co to vlastně je serverless a cloud native versus kontejnery, protože ta hranice není úplně přesná, ale ukazuje se, že zase máme projekty, máme zkušenosti, kde vlastně kontejnerizační technologie vůbec nešlo použít a veškerý vývoj se musel dělat čistě cloud native nástrojem a zjistili jsme, že se takhle dá vyvíjet velká škála systémů a vlastně žádná omezení to nepřináší, naopak to spíše přináší výhody, takže si myslím, že z dlouhodobého pohledu tenhle přístup spíše převáží. Dalším velkým trendem, který se objevil v poslední době, je region, ve kterém čerpám cloudové služby. Respektive téma regionu a jestli se nachází v jurisdikci Evropské unie nebo ne, je tady už dlouho, ale poslední dobou se hodně začíná mluvit o takzvaných sovereign clouds, to znamená třeba cloud, který je poskytovaný evropskou institucí a nikoliv americkou společností, byť jsou data v Evropě, ale první otázka je, jestli cloud, který třeba teďka se snaží prosadit Evropská unie, vlastně vůbec bude schopný dosáhnout parametrů těch komerčních cloudů. A druhá věc je, že ono se o něm mluví, ale nakonec ty požadavky, které vlastně diktují použití nějakého sovereign cloudu tímto způsobem, jsou velmi limitované a výzkumy říkají, že takových požadavků bude do budoucna míň jak 15%. Já si osobně myslím, že speciálně v komerční sféře budeme vlastně používat komerční cloudy, které se nám blíží postupně. Například i AWS otvírá zónu v Praze, takže zase se nám přiblíží ta latence a veškeré služby trochu blíž a ten cloud bude vlastně použitelnější i pro některé další use casey. Společně s růstem energií se samozřejmě diskuze nevyhýbají ani ceně cloudových služeb. Tam je jasné, že cloudové služby budou růst. Co je ale zajímavý, je okolik, protože spousta těch velkých cloud providerů investuje spousty peněz vlastně do vlastní energie, staví si někdy větrné parky, fotovoltaické elektrárny a tak dál a následně budou schopni vlastně elektřinu, když si ji sami produkují, získávat levnějíc, než je na trhu běžné. Takže i z tohohle pohledu bude třeba těžké konkurovat vlastním datovým centrům, zdrojům z cloudu, protože budou mít výhodu v té levnější elektřině. Nicméně s rostoucí cenou cloudu se etablují postupně týmy na takzvaný FinOps, Financial Operations, které slouží k tomu, aby balancovaly vlastně konfiguraci cloudového tenantu tak, aby vlastně firma za to utrácela co nejmíň. My už dneska vidíme, že je po těchto týmech poptávka a vlastně taky se snažíme na tohle reagovat a nabízet vlastně chytré optimalizace pomocí nastavení toho spendu v cloudu. Poslední takový velký téma, který bych chtěl vytáhnout a který se objevuje, je sustainability a vlastně zelený IT a zelenost cloudu. Osobně si myslím, že se jedná v tuto chvíli spíše o až jakoby přehypované téma, protože vlastní spotřeba IT sice se může zdát vysoká, ale v poměru ke zbytku vlastně CO2 stopy celé firmy to není tak důležitý, takže já si myslím, že mnohem důležitější je, abychom používali výpočetní techniku, počítače a vlastně veškerý ten digitální výkon k tomu, abychom optimalizovali fungování firmy jako celku a nikoliv, abychom hledali každý gram, který ušetříme tím, že přesuneme vlastně výpočetní centrum z datového centra do cloudu, který má třeba nižší uhlíkovou stopu. Co bych chtěl říct závěrem? Je těžké se soustředit na cloud jako extra trend, protože cloud čím dál víc prorůstá vlastně všema aktivitama, kterým se ve firmě věnujeme, všema oblastma a týká se to od
vývoje přes testy, od infrastruktury přes integraci, dokument management, automatizaci procesů a tak dál, protože vlastně všechny tyhle oblasti, a my na to máme dedikovaný tým a dedikované kompetence, všechny tyhle řeší cloud. Jak zmigrovat data do cloudu, jestli tam dát nejdřív master data, nebo jestli tam stěhovat nejdřív warehouse nebo data lake, jakým způsobem si integrovat systémy, které běží v cloudu, jakým způsobem si integrovat automatizační nástroje typu low-code, které jsou dneska v cloudu, s tím, co běží on-premise. A vlastně neexistuje cloud tým, ale vlastně cloud se stává atribut všech ostatních vlastně IT kompetencí a je potřeba s tím takto pracovat. Díky za pozornost, tohle byl jenom úvod, sledujte nás dál, budeme publikovat další články, které půjdou hlouběji do jednotlivých cloudových technologií, takže se dovíte i větší detaily jednotlivých trendů. Naschranou.